První semifinálový duel letní Masters ligy je za námi, dámy a pánové, a nakonec Esuba dokázala porazit Cyber Gaming 3-1, ale nevypadalo to úplně hladce. Já tady mám samozřejmě tu možnost pozdravit a přivítat mezi námi klíčového hráče, zvláště té poslední hry, kde za svého Azira čaroval Adam Random Grapple ve vysílání. Adame, gratuluju, ale nebylo to úplně zadarmo. Nazdar, nazdar. No, nakonec to nebylo 3-0, jak jsme čekali. Trošku jsme to čoukli, no, tu jednu hru. Jaká byla příprava na Cyber Gaming a překvapili vám něčím? Přece jenom ten Kasadin tam dělal neplechu. Po druhé už se teda tolik nevyplatil Dreadovi, ale sledoval jsi, jak Dread hraje, nebo připravoval jsi tady na tenhle zápas nějak speciálně? No, na Cyber Gaming jsme neměli, myslím, že žádnou přípravu. Skrimu jsme jako za poslední dobu moc neodehráli. A jako Kasadin, nevím, Braindead Champ, ale moc toho pak nedělal, no, na to, že byl tak fed. No ale přece jenom v té třetí hře se dost lámal chleba a nebýt Vondra a jeho Kamel, tak mohlo být zle. Tak jak se ti to sledovalo z midlaneu a jak obecně hodnotíš váš výkon? Myslíš, že tohle bude stačit na European Masters? No já si myslím, že tohle určitě stačit nebude, že musíme máknout, protože jako jde tam vidět hodně jako mezer, který máme. A takhle určitě nechcem hrát FIU Masters, no. Mm-hmm. Odechli jste si po té, co právě Vondro potahal a bylo to 2-1, protože vypadalo to, že to byla ta klíčová výhra, protože kdyby náhodou Cyber Gaming dali na 2-1, tak jsme si říkali, jak na tom budete mentálně, tak jak to probíhalo po té třetí hře? Oddechli jste si trochu? No, tak tu třetí hru jsme si jako říkali, že to je v klidu, že to vyhrajeme stejně. Snažili jsme se jako nemyslet na to, že když prohrajeme, tak už to bude blízko k tomu, aby jsme nebyli na FIU Masters. Takže jako my jsme byli docela v klidu i v tu třetí hru. Mm-hmm. Tři to bylo úplně v pohodě. Jo. My jsme dali tebe ještě s Vondrem a s Hirem jako kandidáty na MVP, tak kdo si myslí, že z vašeho týmu hrál dneska nejlíp a proč ty? No, podle mě nejlepší hráč dneska byl Rufus, protože nás krásně uklidňoval, když to bylo nutný, takže MVP určitě Rufík. Hmm. Já bych ho dal taky, ale bohužel nám to leftl, tak snad si dá pozor, nebo bude pokutička. No, on si pak na Twitchi koupil asi 40 hlasů, aby nebyl poslední. jo, ale na Twitchi se to nepočítá. LOL eSport.cz.sk, tam posílejte nejen fotky randoma, ale samozřejmě i hlasujte na MVP. Adame, jak vidíš to druhý semifinále a radši bys hrál se Sampy nebo se Sinners? No, upřímně jako asi proti Sampy, protože jsou podle mě slabší oponent. A čekám 3-1 pro Sinners. Jo. Sledoval jsi tu Twitter válku nebo ty Twitter posty, kdy vlastně Nobles, trenér Sampy, řekl, že to bude 3-0? No, viděl jsem ten tweet, ale jako nějak jsem se nad tím neohlížel. Dobře, co máte teď v plánu? Budete rozebírat hry a připravovat se na zítřejší finále? Nebo pro vás už to splnění European Masters je a finále necháte jen tak, ale my jsme říkali, může to být 10. titul pro Esubu, takže určitě příprava nějaká bude? No, tak určitě jako na draft bude příprava, už jako skrimy nestíháme, takže hlavně na draft a aby jsme byli fokusnutí. Mm-hmm. A pohodlně se usadit a sledovat další semifinále, ne? Přesně tak. Tak doufám, že za náma zavítáš do chatu na chvilku pokecat. Adame, gratuluju ještě jednou i celému týmu. Na závěr, pokud bys chtěl něco vzkázat nebo říct, tak je to tvoje a my jedeme dál. Tak určitě bych chtěl poděkovat mé přítelkyni za podporu, mým kočkám za mazlení. A Radimovi za uklidňování, aspoň něco mu jde, když už ten coaching jako nic moc. Dobře, tak jo, tak to byl Adam Random Grapple, midlaner prvního finalisty Esuba, který se může těšit na zítřejší finále o pohár a titul 14. sezóny Masters. No a my teď pomalu jistě půjdeme do dalšího semifinále Sampy Sinners. Ještě pro vás tady máme připravený nějaký blog, tak uvidíme, co ve studiu tady pro vás ukuchtíme. Doufám, že si užíváte dnešní sobotní první finálový den téhle naší letní sezóny, i když to bohužel nejde tady s námi ve Svitavách, tak doufám, že na Twitch chatu to jede, pořádně fandíte a něco si dáváte i dobrého k pití. Teď by to mělo být ještě napínavější, tak snad se dočkáme 5 her. Zdravím vás ze studia, díky moc za podporu, zatím se mějte a jedeme na druhé semifinále.